V tomto domě nikdy nikdo nežil. Zpátky v roce 2017 jsem měl asi půlroční stáž v místní advokátní kanceláři. Pracoval jsem jako juniorní právní asistent v rámci týmu, který se staral o Bionaftu pro celý stát. Nebyl to můj jediný úkol ale byl to úkol, na který jsem byl oficiálně přijat. Během práce jsem však byl po celý rok překládán po různých týmech. Bylo to začátkem února, když přišel telefonát. Podnik vyrábějící bionaftu měl nového majitele a ten chtěl věci změnit. Naše pracovní místa byla v bezpečí, ale chtěl udělat nějaké investice, Nové výrobní závody, dva v Mizuri a jeden na západě, v rozumné dojezdové vzdálenosti od jejich skladů. Jediný problém byl, že tam nebyly žádné vhodné pozemky, na kterých by se dalo stavět. Mohlo být o mnoha milionové částky, ale neměli jsme pozemek, který k tomu využít. Tedy dokud jsem si neuvědomil, v jaké oblasti se poohlížejí. V mém starém rodném městě Tomskok v Minesotě. Navrhl jsem, že se podívám na starou nemovitost, kolem které jsem tisíckrát prošel cestou do školy. Bylo to obrovské prázdné pole na okraji města, kde nebylo nic než pár schátralých domů. Ty by se daly snadno zbourat. Věděli jsme, že to místo je v soukromém vlastnictví, ale netušili jsme, kdo je jeho majitelem. Můj šéf byl nadšený. Víte, klient zvažoval, že celou věc odvolá. Ale pokud bychom mu mohli nemovitost nabídnout, pravděpodobně bychom dostali tučný šek s bonusem a odměnou za nález. To by stačilo na to, abych se zbavil přívlastku junior. Protože jsem to navrhl, dostal jsem volno, abych se spojil s majitelem nemovitosti. Vyskytly se nějaké počáteční problémy. Původní dokumenty k nemovitosti byly poškozeny při povodní v roce 2014 a jenom část archivu byla digitalizována. Dokument, který jsem hledal, možná ještě nebyl zdigitalizován a protože nebyly k dispozici žádné okamžité dokumenty, začal jsem tušit nejhorší. Úřednice na obecním úřadě mi slíbila, že se mi do čtyř až osmi týdnů ozvou s nějakým jménem. Nejpozději prý do dvanácti. To nepřipadalo v úvahu. Tak jsem si zbalil kufry, předal svou kočku mámě, vzal si luxusní kaštanové služební BMW a vydal se na známé cesty. Stálo mě to dvě zastávky na benzín a zbytečně komplikovanou objížďku kvůli padlému dubu, ale na to pole jsem se dostal právě ve chvíli, kdy začalo zapadat slunce. Po všech těch letech to bylo přesně takové, jaké jsem si to pamatoval. Jeden velký prázdný pozemek, nyní pokrytý únorovým sněhem, pozřísněným blátem. Schátrala stodola na okraji pozemku a hned vedle malý jednopatrový srub. Všechny cesty byly zarostlé a venku nebyly žádné zřetelné pěšeny. Uvažoval jsem, že se ráno vrátím, ale usoudil jsem, že mám ještě nějaký čas. Možná, že venku před domem byla velká deska se jménem majitele. Pokud ano, mohl bych to mít za den vyřízené a být na cestě domů ještě dřív, než si stihnu vybalit. Bylo už pozdě a stíny se prodlužovaly, ale byl jsem ochotný hodit si tyhle kostky. Překontroloval jsem si telefon, vytáhl z kufru baterku a zamkl auto. Sníh byl dost hluboký, aby mi sahal po kolena. Moje luxusní boty byly jako z papíru zima jimi přímo procházela. Přesto jsem pokračoval dál, rovnou přes pole. Silně jsem přecenil, kolik času mi zbývá. Když jsem dorazil k chatě, už se stmívalo. Pomocí baterky jsem si udělal rychlé kolečko kolem, abych se ujistil, že nevcházím do nějaké zálesácké pasti, Netrvalo dlouho a uvědomil jsem si, že tohle místo je už léta opuštěné. Nejenže bylo zabedněné, ale použitá prkna byla schnilá. To, že to místo vůbec stálo, nebylo nic jiného než zázrak. Zkusil jsem trochu zaklepat, abych se ujistil, že nikdo není doma, ale nezadržoval jsem dech. Místo bylo spustošené, nebylo čeho se bát. Hledal jsem nějaký název nebo tabulku, nebo sakra, cokoliv vytesaného někde do zdi, ale opravdu tam nic nebylo. Uvažoval jsem, že se ráno vrátím, ale na obzoru jsem viděl temné mraky a nechtěl jsem se tím sněhem probírat víckrát, než jsem musel. Rozhodl jsem se, že se vydám na malý průzkum. Konec konců dveře byly otevřené, Neuškodilo by nakouknout dovnitř. Když jsem přistoupil ke dveřím, všiml jsem si něčeho opravdu zvláštního. V horní části zárubně byla rytina. Slovo po slově jsem pomocí své baterky odhalil celou větu. V tomto domě nikdy nikdo nežil. Snažil jsem se to pochopit. Nedávalo mi to moc smysl. Co to sakra vůbec mělo znamenat? Samozřejmě, že tam někdo bydlel. Někdo ho postavil a někdo ten pozemek vlastnil. Proč by uprostřed ničeho stál dům, ve kterém by nikdy nikdo nežil? Zaváhal jsem. Něco mi říkalo, abych prostě odešel a vrátil se ráno ale mraky na obzoru a moje promrzlé nohy mi říkali něco jiného. Byla tam řezba. To znamenalo, že někdo má ve zvyku nechávat vzkazy. Bylo pravděpodobné, že jich uvnitř bude víc. Trochu jsem pootočil klikou a všiml si, že jsou dveře odemčené. Vešel jsem tedy dovnitř. Chata měla velmi jednoduché uspořádání. Byla tu jedna velká místnost s dřevěnou lavící naproti jednoduchému krbu. Byly tu dva ručně vyrobené stoly a nejzápadnější stěna byla obložená sušenými bylinami, většinou modrými a černými. Na podlaze byla překvapivě čistá kravská kůže a také malé dveře na nejvýchodnější straně místnosti ty vedli do kuchyně. Byl to povětšinou jen starožitný druh sporáku a pár skříněk, ale ať už tu žil kdokoliv, musel být zvyklý na skromný životní styl. Ale ne, to nebylo ono. Musel jsem se opravit. Podle řezby tam nikdy nikdo nežil. Tak proč všechen ten nábytek a spotřebiče? Rozhodl jsem se zprávu prozatím ignorovat a soustředil jsem se na zjištění jména toho, komu to tu patří. Na ručně vyrobeném nábytku by mohly být nějaké iniciály. Nejprve jsem opatrně odsunul lavici a stoly a prošel je baterkou. Nebyly na nich žádné zjevné značky, ale rychle se objevil další problém. Moje baterka přestávala fungovat. Blikala. Když jsem se rozhlédl kolem, neviděl jsem žádný jiný zdroj světla než starý krb a nedokázal jsem si představit, že by ta věc mohla být neucpaná. Na druhou stranu bylo tu dřevo a já měl zapalovač. Přestal jsem kouřit asi dva roky předtím, ale pro jistotu jsem ho měl vždycky po ruce. Ulomil jsem větší kousek kůry a zapálil ho. Dvakrát jsem zkontroloval, jestli se kouř rozptýlil a stoupá vzhůru. Překvapivě ano. Podíval jsem se na telefon a napadlo mě, že bych ho mohl použít jako baterku, ale nechtěl jsem vybíjet baterii. Místo toho jsem zapálil oheň a nechal otevřené vstupní dveře pro případ, že by se kouř úplně nerozptýlil. Otrava oxidem tým není žádná sranda, když oheň ožil, sedl jsem si na lavičku, abych si oddechl. Byla to docela útulná chatka. Takové místo, kde se dá přespat na jednu nebo dvě noci, když jedete na ryby. Dovedl jsem si představit, jak si u toho ohně táta hřeje ruce. Přišel jsem o něj v roce 2010 a tohle bylo místo, kde byl vždycky nejvíc doma. Když jsem si hřál ruce a sledoval, jak se prodlužují stíny, dokázal jsem si představit, jak sedí vedle mě. Skoro jsem ho slyšel. A v tu chvíli mi oči zabloudily na místo přímo pod krbem, do prostoru, kde podlahu chránila malá železná deska. Nevím, co mě přimělo se podívat blíž, ale uvědomil jsem si, že tu desku nedrží žádné šrouby ani hřebíky. Rychlým dotykem pohrabáče na oheň se tedy uvolnila a odhalila jakousi provizorní kovovou skříňku. Uvnitř byly celkem čtyři předměty. Rozbité kapesní hodinky, prázdná placatka, tři vystřílené náboje dobrokovnice a malý deník. Šel jsem rovnou k deníku a zkontroloval, jestli tam není nějaké jméno, Venku se stmívalo a tak jsem se schoulil kolem ohně. Když začal s ní do dřevěných zábran, měl jsem dvě možnosti. Ukrást ten deník nebo si ho přečíst u ohně, zatímco bouře zuřila. Rozhodli za mě studené nohy. Zul jsem si boty a zahříval je u ohně, zatímco jsem se pomalu začetl do hrubého textu starého deníku psaného kurzívou. Nebyl to ten druh práce, který jsem si představoval, že budu dělat v advokátní kanceláři, ale většinou věci nikdy nejdou tak, jak si je člověk naplánuje. Otevřel jsem první stránku v naději, že najdu nějaké jméno. Místo toho mě přivítal podivný text. Pak už nic. To bylo všechno. Žádné jméno, jen tohle. Obrátil jsem knihu sem a tam. Nikde žádné jméno. Četl jsem tedy dál. Na první stránce stálo toto. Kdysi jsem měl jméno a vyznání. Pár pravd hozených do hrobu dávno před mým koncem. Teď zůstávám potlučený a prázdný. Moje historie je neobvyklá, jak se má mysl mění v sluncem vybělenou Vzdáleno. Mé srdce hoří hněvem, ale nemohu si vzpomenout, proč. Otočil jsem stránku. Nemohl jsem si pomoct, ale zaujalo mě to. Když už ne z jiného důvodu, tak proto, abych zjistil jméno autora. Tento dům není mým majetkem a pokud si dobře vzpomínám, Nikdo tu nikdy nebydlel. Pokračoval v obsáhlém vyprávění o té části historie, kterou si pamatoval. Vyrůstal ve Wisconsinu, byl synem Ševce, drobné anekdoty z dlouhého života. Jeho první polibek, první láska, první dům, ale čím dál se snažil vzpomínat, tím víc se mu to zamlžovalo. Začínal si myslet, že možná nikdy nepřijde na jméno, ale nebyl jsem si jistý, proč. V určitém okamžiku si autor vzpomněl, že se něco stalo. Nedokázal vysvětlit, co, proč nebo kde, ale vybavoval si, že něco narušilo jeho rutinu. Něco ho napadlo a rozrušilo ho to. Mluvil o tom, že postavil barikády, měl v pohotovosti nabitou brokovnici a celé dny se zamykal uvnitř. Možná právě tady jsem se postavil. Mohlo to tak být. Mělo by to tak být. Ale nemůžu říct, že to tak bylo. Dál podrobně popisoval jakýsi boj, ale nedokázal jsem si představit, proti čemu to bylo. Text byl tak zvláštně napsaný. Bylo poznat, že jsou v něm úseky, jako by byly psány kousek po kousku, ale nedalo se říct, kolik času mezi nimi uplynulo. Dokonce i v denníku autor poukazoval na velké časové úseky, které náhodně chyběly. Nemohl jsem si pomoct, ale uvažoval jsem o ostatních položkách v krabici, zejména o vypálených nábojích Dobrokovnice. Autor pokračoval ve vysvětlování, jak rozbil kapesní hodinky, protože ho frustrovali. Ztrácel přehled o čase. Mohlo se mu zdát, že uplynulo 10 minut, aby si v zábětí uvědomil, že celé odpoledne je pryč. Hodinky rozbil jako připomínku toho, že už si nemůže věřit. Možná si to budu pamatovat nebo se ty hodinky sami odrozbíjí. Ze čtení mě vyrušil náhlý hluk. Když jsem zhlédl, viděl jsem, že oheň dohasíná, ale zvuk ve skutečnosti vycházel z mého telefonu. Ukázalo se, že to bylo moje automatické upozornění čas jít spát. Seděl jsem tam už šest hodin to nedávalo smysl. Vstal jsem a v ruce svíral deník. Nic tam nebylo. Chata byla prázdná, ale já jsem se nemohl zbavit náhlého pocitu strachu. Jako by se právě stalo něco strašného, ale nedokázal jsem přesně říct co. Při pohledu na deník jsem si najednou uvědomil, že se cítím přesně tak, jak to popisuje autor. Cítil jsem nevysvětlitelnou úzkost. Jako ten nepříjemný pocit, když máte pocit, že vás někdo sleduje. Jenže mnohem hmatatelnější. Postavil jsem se zády ke krbu a pokračoval ve čtení. Pokračoval ve vysvětlování, že jeho placatka je prázdná, ale že si nepamatuje, že by z ní pil. Podrobně popsal své plány, jak po celý den ukrývat několik předmětů spolu s deníkem. Jen aby zjistil, jestli si vzpomene si je znovu vzít. Ale ještě ne, ještě je třeba vyřešit nějaké přestupky. Tady přišly ke slovu vypálené nábojnice. Autor prozradil, jak narazil na skupinu podivných vetřelců. Všechny je zlikvidoval svou brokovnicí. Podrobně psal o tom, že třikrát vystřelil, ale že si o nich nic nepamatuje. Moži, ženy nebo děti to nevěděl. Pohřbil jsem je u stodoly. Připadalo mi to jako ta správná věc. Proč brečím? Když se deník blížil ke konci, autor se pokusil schrnout své zbývající myšlenky. Něco ho napadlo, ať už byl kdekoliv. Něco to udělalo a výsledkem bylo, že všechno bylo zničeno. Byl zničený, ale nedokázal si vzpomenout proč. Bylo to jako svalová paměť. Něco v jeho těle si pamatovalo ten smutek. Na tyto dveře vpisují, že zde nikdo nikdy nežil. Nepamatují si toto místo ani nikoho, kdo by tu žil. Slouží mi to jako varování a připomínka, že tohle není můj domov. A na poslední stránce autor zdokumentoval, že vše uložil do jakési skryté schránky před krbem. Učinil tak na jeden den, aby zjistil, zda si vzpomene na to, že si je může znovu vzít. Evidentně se mu to nepodařilo. Závěrečnými slovy na poslední stránce poskytl poslední poznatek. Snad ve chvíli jasnosti. Začalo to, když jsem zapálil oheň. Všechno se zhoršilo poté, co jsem zapálil oheň. Při pohledu na krb a praskající polena jsem si pomalu uvědomoval, do jaké situace jsem se dostal. Náhodou jsem se vydal po stopách muže, který v té chatě býval. Muže, který ji možná vlastnil, ale už si to ani nepamatoval. Nebo kdo ví, možná jen šel kolem. Rozhodl jsem se to risknout a prostě odejít, Vzal jsem si sebou deník, otevřel dveře a připravil se na to, že budu statečně bojovat s počasím. Ale něco se stalo, právě v tu chvíli. Něco mě přimělo zastavit se a já tam jen tak stál. Stál jsem tam dost dlouho na to, aby mi zmodrali ruce a vytrhl jsem se z toho, až když mě do oka zasáhla sněhová vločka. Nebyl jsem sám. Něco tam bylo a něco to se mnou dělalo. Zazvonil jsem na ten zatracený zvonek před domem. Když o tom přemýšlím, připadám si trochu jako sežraný zaživa. Ne fyzicky, ale ten pocit zůstává. Ta bezohledná konzumace. Něco, co si bere intimní část toho, co tě dělá tebou a vytrhává ji. To je to, co si stále pamatuju. Takový je to pocit. Ale je těžké vysvětlit něco, co si nepamatuju. Připadá mi to jako prázdnota v mysli, ale člověk má instinkt vyplnit ji něčím špatným. Jako když se díváte na strašidelný film a víte, že se objeví něco děsivého. Pokaždé, když na to myslím a snažím se si to v duchu představit, Mám stejný pocit. Někdy ji moje mysl naplní jako jakousi organickou temnotu, zhruba ve tvaru člověka. Jindy je to jen nějaký chlap. Mění se to, kdykoliv se podívám zpětně, protože tam není nic, co bych si mohl zapamatovat, takže moje mysl vyplňuje prázdná místa. Ale kdo může říct, že všechna ta prázdná místa jsou falešná? Otočil jsem se a uvědomil jsem si, že jsem byl vystaven téhle věci. Něco to se mnou udělalo a bylo to dost zlé na to, abych se rozběhl bez hlavě do tmy. Když se na to dívám zpětně, jediné, co si opravdu pamatuju, byl ten obrovský pocit paniky. Reflex kořisti, jako když se snažíte uniknout divokému zvířeti. Skončil jsem ve staré Stodole, kde jsem se schoval za hromadu trosek vedle jedné ze zřícených zdí. Prsty mi mrzly, ale chystal jsem se zavolat pomoc, ať se děje, co se děje. Jediný problém byl, že jsem si nemohl vzpomenout na heslo k odemknutí mého telefonu. Zkoušel jsem to. Ale mezi tím, jak jsem měl prsty příliš studené na to, abych v nich měl cit, a něčím nevyspytatelným, co se blížilo spoza rohu, jsem se rozhodl, že bude lepší se schovat a být stichá. Protože i když si nepamatují nic o jeho fyzických vlastnostech, vzpomínám si, že mi to z nějakého důvodu připadalo málo vnímavé. Prošlo to kolem mě, ale nemohl jsem vydat žádný zvuk, aniž bych odhalil svou polohu. Volat o pomoc nepřipadalo v úvahu. Místo toho jsem obrátil pozornost zpět k denníku. Po zapnutí se mi na zamykací obrazovce telefonu na pozadí ukázal jasný obrázek, který mi umožnil použít ho jako jakousi provizorní který mi umožnil použít ho jako jakousi provizorní minisvítělnu. Z nějakého důvodu jsem se nebál, že by mě tvor vizuálně zahlédl. Možná to nemělo oči. Obracel jsem stránky sem a tam a hledal určitý úsek. Na zbrani, kterou autor použil k vypořádání se zvetřelci, bylo něco, co mě nechávalo v nejistotě. Ale v tom deníku jsem sotva něco rozeznal. Mezi bušícím srdcem Mrznoucíma rukama a tou podivnou věcí, která na mě číhala, jsem se v tom zatraceném textu psaném kurzívou nedokázal vyznat. Nepamatuji si, jaké zvuky to stvoření vydávalo, ale pamatuji si zvuky, které vydávalo okolí, když procházelo kolem. Vzpomínám si na třískání dřeva, jak něco lezlo po stěnách. Vzpomínám si na vrzání trámu od náhlé váhy, která se snášela dolů. Vzpomínám si na třískání dveří, jak byly vytrženy z pantů. Konečně jsem našel stránku, kterou jsem hledal. Hned poté, co autor mluvil o tom, že neví, proč je smutný z toho, že zabil ve napsal: Hodil jsem tu zatracenou věc do seníku. Nepodařilo se mi získat zpět, protože mi uniká vzpomínka na její tvar. Jak člověk pozná zbraň, o níž si nepamatuje, že by ji kdy držel v ruce? Počkal jsem, až bytost vyjde ven a pak se vydal nahoru. Je to zvláštní pocit, snažit se najít rovnováhu mezi instinktem utéct a nutkavou myšlenkou zůstat v klidu. Z každého vrznutí prkna v podlaze mi běhal mráz po zádech a kroutily se mi prsty v očekávání, že mě někdo srazí. Ale nic se nestalo. Netrvalo dlouho a našel jsem ji. Stará dvouhlavňová lovecká puška. Když jsem si ji prohlédl, viděl jsem, že je v ní ještě nabitý náboj. Možná by to mohlo fungovat, možná ne. Nebyl jsem žádný odborník, a tak mi nezbývalo, než to zkusit. Bez ní bych tam byl jako sedící kachna. Konec konců jsem si nemohl vzpomenout, kde jsem zaparkoval auto. Rozhodl jsem se přejít do útoku. Sešel jsem po schodech až příliš rychle a zanedlouho jsem zaslechl šramot, jak něco vchází do staré stodoly. Vzpomínám si, jak jsem stál dobrých patnáct metrů od toho a zvedl jsem proti tomu zbraň. Zastavilo se to, ale já taky. Chvíli jsme jen tak kroužili kolem sebe. Vzpomínám si, že můj pohyb byl reakcí na hrozbu, je to jídlo nebo hra? Jestli je to jídlo, vsadím se, že všechny, všechny ty vzpomínky po chvíli zmizí, ztrávené. Pak by si nepamatoval, co to je a co to dělá, ale ty si to pamatuješ, ne? Vzpomínám si, jak jsem po zdůraznění poklepal na pušku. Nastala dlouhá pauza, ale už si nevzpomínám proč. Odpovědělo to snad. Dokázalo to mluvit? Jestli si jen hraješ, tak bys si mohl pamatovat, že tahle věc je nabitá. A možná víš, co to dělá. Viděl si, co se stalo, když ji použil. Slyšel si to. Kratší pauza. Přestali jsme kroužit. Pevněji jsem sevřel zbraň a vykročil vpřed. Postupoval jsem dopředu. Pokud to byl predátor a fungoval nějak podobně jako my, vstřebával a přeměňoval to, čím se živil, na nějakou živinu. Ale kdyby to z nějakého důvodu jenom sbíralo, pak by to mělo tenhle archiv myšlenek, z něhož by si mohlo vzpomínat. To byla moje úvaha. Možná to bylo stejně chytré jako já, Vydal jsem se zpátky ven. I v čerstvě napadeném sněhu se mi podařilo najít zbytky cesty, kterou jsem si udělal, když jsem tam přišel poprvé. Kráčel jsem po ní po pospátku. Pušku jsem měl neustále namířenou na... něco. Nechtělo se mi mačkat spoušť. Kdybych špatně vystřelil nebo se netrefil, byl bych mrtvý. Stačilo mít jen prostředek, jak se bránit, abych ho od sebe odehnal. Prozatím. Myslím, že to ve mně zanechalo nějaký toxin. Přestože nebyl nikde blízko mě, stále jsem cítil jeho účinky. Stále jsem upadal do jakéhosi stavu. Otáčel jsem se a ztrácel jsem pojem o tom, kam jdu a proč. V jednu chvíli jsem tam jen tak stál a zíral do tmy, zatímco moje puška dopadla na zem. Ale tam ve tmě se vynořila vzpomínka. Stejná vzpomínka, jakou jsem cítil už v té chatě. Myšlenky na to, jak mě táta bral na ryby. Tehdy jsme měli holínky a místo sněhu bylo bláto. Pořád bylo hluboké a já musel jít stejnou cestou jako ve sněhu. Snažil jsem se ten obraz udržet v hlavě. To očekávání, když jsme scháňali návnadu, učení se, jak správně zavázat úzel, získání správných rozměrů vzdálenosti mezi háčkem, zátěží a ulůvkem. Skoro jsem slyšel, jak se točí vlasec, když červeno-bílá cívka pluje po jezeře. Stačilo mi držet se něčeho, o čem jsem věděl, že na to nemůžu zapomenout. Stalo se to takovým základním kamenem, který mi bránil úplně ztratit mysl a soustředění. Mohl jsem pokračovat dál. Držel jsem se něčeho, o čem jsem věděl, že je to pravda. Byla to opora, která mi bránila ztratit směr. Popadl jsem pušku a pokračoval dál. Přitom jsem si vzpomněl, jak něco šustí v blízkých stromech a ustupuje do lesa. Než jsem se dostal zpátky k autu, toxin mě úplně ovládl. V tu chvíli jsem se neměl téměř čeho chytit, kromě několika drahocených vzpomínek. Vlezl jsem do auta, zamkl všechny dveře a schoulil se na zadním sedadle do fetální polohy. Stále jsem svíral pušku. Moje tělo nevědělo, jak reagovat. Bylo mi horko, zima, byl jsem z hůru a v hlubokém bezvědomí. Vše zdánlivě nahodilé. Ztrácel jsem smysl pro stálost objektů. Kýval jsem hlavou sem a tam a úplně zapomínal, co dělám a co se vůbec děje. V jednu chvíli něco zavrzalo ve dveřích spolujezce, Možná se je někdo pokoušel otevřít. Naštěstí byly všechny dveře zamčené a já měl klíče. Vzpomínám si, jak jsem ležel vzadu v autě a zvedal pušku. Pak nastala pauza. Dlouhá. Něco mě přimělo zavrtět hlavou. Vyvolalo to ve mně vztek a strach. Velký strach. Zanechalo to ve mně pocit králíka, na kterého zírá smečka vlků. Měl jsem něco, co to chtělo. Něco, čeho si hluboce vážilo. Znovu opakuji, že toto stvoření je jen nicota. Nevzpomínám si, jak to vypadalo, ani jestli to vůbec byla fyzická bytost. Z kontextu soudím, že to mohlo mluvit, Myslím, že mi to řeklo něco, co jsem nechtěl slyšet. A dodnes, když si na to vzpomenu, se mi v hlavě vybaví ty nadpozemské hrůzy zuby, kůže, drápy. Ale nesklonil jsem pušku ani na vteřinu. Nepokoušel jsem štěstí a nevyzýval osud. A než vyšlo slunce, bylo pryč. A s ním odešel i pot, zmatek a velká část prázdných vzpomínek. První, co jsem udělal, byla kontrola nábojnice Brokovnice. Ukázalo se, že už je použitá, prázdná. To zanechává spoustu otázek, nepříjemných. Kdyby ta věc jen sbírala, věděla by, že jí nemůžu ublížit. Pokud to věděla, proč mě nechala jít? Vyměnil jsem s ní něco? Jak bych to vůbec mohl vědět? Ale jestli se to jen kremilo, jak to vědělo, že se má držet dál od pušky? Podařilo se mi poskládat ten příběh kousek po kousku. Některé vzpomínky jsou ještě trochu zamlžené, ale tohle je nejúplnější převyprávění, jaké jsem schopen v tomto stavu vytvořit. Snažil jsem se vyplnit co nejvíce prázdných míst, ale je to těžké. Deník jsem si nechal. Myslím, že ho ještě někde mám. Ukázal jsem ho šéfovi, ale byla to slabá útěcha. Klient si nakonec vybral jiné místo, zanechal nás v hrozné situaci. Netřeba dodávat, že ten výlet mi povýšení nepřinesl. To se stalo až o několik let později. Ano, stále tam pracuji, ve stejné firmě. Mám pocit, že tahle věc nespůsobila jen to, že lidé na něco zapomněli. Donutilo to lidi, aby zapomněli. Přes veškerou mou snahu si ani jeden člověk, kterého jsem potkal nebo s nímž jsem mluvil, nepamatuje, že by někdy někdo něco slyšel o lidech, kteří tu žili. Dokonce i úřední na obecním úřadě stále zapomínala, že jsem vůbec přišel z dotazy ohledně pozemku a nemovitosti samotné. Možná to ale byla jen lenost. Ale mám pocit, že mi něco uniká. Přestože jsem většinu z toho, co se tam stalo, zabalil do své hlavy, často mám pocit, že jsem o něco přišel. V těch chvílích, kdy mi všechno na světě připadá nejisté a polopravdivé, si vzpomenu na ten den státou a poslouchám, jak se točí vlasec. Ale jde o tohle, internete. Tohle mě trápí. Tohle je to, co mě přimělo to napsat, abych to tak trochu zachránil pro potomstvo. Jako svůj vlastní deník, schovaný u mého vlastního krbu. Poslední dobou si nemůžu vzpomenout, jak vypadaly oči mého táty. Zapomínám jen já, nebo to něco zapomíná za mě? Noci strachu Když někdo zjistí, že pracuji jako vedoucí bezpečnosti na pracovišti, musí mu to obvykle vysvětlovat. Většina lidí se domnívá, že tento název znamená, že mám na starosti všechny bezpečnostní aspekty zábavního parku, ve kterém jsem zaměstnán. Ve skutečnosti to tak není. Bezpečnostní oddělení je rozděleno na dvě části. Část, kterou vedu, tedy bezpečnost na pracovišti, je ta, která je v parku a řeší problémy, které většinou způsobí návštěvníci. Můj tým se stará o takové věci, jako jsou krádeže osobních věcí, rozhánění hádek a rvaček a vyvádění opilých lidí z parku. Druhá část, bezpečnost provozu, se zabývá bezpečnostními problémy, které se týkají spíše obchodu. Ověřování platnosti vstupenek do parku, prevence ztrát v obchodech a restauracích, monitorování činnosti zaměstnanců a podobně. Povinnosti obou částí oddělení se překvapivě málo překrývají. Velkou výjimkou v tomto jsou každoroční helovínské akce, které se v parku konají. Konkrétně ty, které se konají po západu slunce. To je pro bezpečnost zdaleka nejnáročnější období v roce a vyžaduje dočasné spojení obou oddělení do jednoho. Především, aby bylo zajištěno dostatečné pokrytí a taky dostatek pracovních sil pro problémy, které se nevyhnutelně stanou. Jde o složitou rovnováhu mezi tím, aby se hosté mohli během akce zaměřené spíše na dospělé dobře bavit. A tím, aby přitom byli oni i samotný park v bezpečí. Než budu pokračovat, měl bych zmínit, že jsem vázán velkým množstvím dohod o mlčenlivosti. Jejich porušení by nevyhnutelně vedlo k řadě žalob a možná i k trestnímu stíhání. A já mám rodinu, na kterou musím myslet. Z tohoto důvodu nemohu uvést název zábavního parku, pro který pracuji ani žádná skutečná jména. Mělo by jich tu však být dost, aby si člověk spojil souvislosti. Co mohu říct je, že ačkoliv je to menší park než například různé Disneyho nebo Universal parky, je dostatečně velký na to, aby každoročně během letní sezóny přilákal velký počet návštěvníků. Tento počet prudce klesá, jakmile na podzim začne škola. Kvůli tomuto poklesu je park otevřen pouze v pátek, v sobotu a neděli, dokud se od 1. listopadového týdne na zimu zcela nezavře. Od září se park mění na Halloweenský. Tato proměna je během denní provozní doby udržována v rodinném duchu. Různí kreslení maskoti, kteří se potulují po parku, nosí kostýmy, jsou postaveny stany, ve kterých mohou děti koledovat a výzdoba pokrývá téměř vše. Zatímco vodní atrakce jsou mimo sezónu uzavřeny, voda v nich je dočasně obarvena oranžově nebo zeleně. U bočního vchodu do parku je postaveno bludiště z balíků Sena. Je to opravdu příjemně strávený čas pro děti a jejich rodiče. Těsně před západem slunce je park na hodinu uzavřen. Během této doby pracují posádky na odstranění nebo úpravě mnoha dekorací, aby park vypadal a působil mnohem zlověstněji. Přichází malá armáda herců oblečených do strašidelných kostýmů. Pro návštěvníky se připravují nové strašidelné atrakce a v různých restauracích a zastávkách se mění jídelní lístky. Ty obsahují méně jídla a mnohem více alkoholu. Jedná se o každoroční propagační akci parku Noc strachu. Opět nejde o skutečný název, ale je dost blízký na to, abyste si to mohli spojit. Akce je přístupná všem od 18 let a přináší obrovské peníze, i přestože jsou zároveň velkou osinou v zadku pro veškerou ochranku. Atmosféra je navržena tak, aby naháněla hrůzu a zároveň byla zaměřena spíše na dospělé. Herci, kteří jsou najímáni na sezónu, se pohybují po parku v určených oblastech zvaných zóny strachu. V nich vyskakují na nic netušící hosy a snaží se vypadat děsivě, nikoli směšně. Jiní pracují uvnitř atrakcí, které jsou v podstatě honosnějšími verzemi strašidelných domů nebo strašidelných procházek, které se objevují kolem Helovínu. Tady je popis toho, jak to všechno vypadá v souvislosti s incidentem. Máte bezpečnostní tým, který byl značně zredukován, protože park je otevřen pouze tři dny v týdnu. Nemluvě o tom, že se jedná o tým, který není zvyklý spolupracovat, protože byl sestaven ze dvou různých oddělení. Akce se koná v noci, což je mnohem obtížnější monitorovat, než aktivity, které probíhají ve dne. Je tu taky příliv dočasných zaměstnanců v podobě těch, co straší hosty. Samotný park je vyzdoben. Často velkými a složitými displeji, které mohou blokovat kamery a vytvářet slepá místa. A konečně je tu alkohol. Hodně, hodně alkoholů. Pro všechny v zákulisí je to obtížná situace. Bezpečnostní personál je přetížený a každou noc nevyhnutelně dochází k incidentům, o nich se mnohdy dozvíme až druhý den. Když řeknu, že je to situace, kdy jsou všechny ruce na palubě, tak je to mírné. Před devíti dny jsme během jedné takové noci právě překročili jedenáctou hodinu. Obvykle během nočních akcí hlídkuji v parku s většinou ostatních členů ochranky. Je tu hodně místa k pokrytí a málo lidí, kteří by to mohli dělat, Musím koordinovat ostrahu a zároveň osobně řešit problémy. Je to jedna z mála věcí, která mě na akci noci strachu baví. Můžu být venku na čerstvém vzduchu, místo abych seděl za stolem v zatuchlé kanceláři. Právě jsem se vrátil do kanceláře, abych vyměnil nefunkční vysílačku. Ke komunikaci obvykle používáme mobily. Ale některé strašidelné atrakce si s digitálním signálem příliš nerozumí, takže sebou nosíme i vysílačky. Připnou jsem si jednu novou a otočil se, abych se vrátil ven. Ale... ale zastavil mě jeden ze dvou strážných, kteří sledovali záznamy z bezpečnostních kamer a zavolal na mě. Rychle přetočil nahrávku a přehrál mi ji. Byla černobílá což bylo typické, když se kamery sami přepnuly do režimu nočního vidění. Kolem obchodu, který jsem poznal jako jeden z obchodů se suvenýry v zadní polovině parku, procházela malá skupinka lidí. Nezdálo se, že by se něco dělo, a tak jsem otevřel pusu, abych to řekl. Znovu jsem ji ale zavřel a zamračil se, když do výhledu vstoupila postava. Byla to osoba oblečená v kostýmu. Z pozice kamery to bylo těžké poznat, ale zdálo se, že má na sobě masku podobnou dýni a je oblečený do dlouhého černého kabátu. V roce držel buď baseballovou pálku nebo nějakou dlouhou hůl. Zvedl jsem desky, které vysely na nedalekém stolku a rychle jsem si prohlédl jejich obsah. Byl to kompletní seznam všech herců a kostýmů, které jim byly přiděleny. Každý z nich byl tématicky zaměřen na určitou oblast parku. Kostýmy zombí, vlkodlaků. Každá zóna měla svoji tématiku. Přesto na seznamu nebylo nic, co by odpovídalo popisu toho, co jsem viděl na videu. S otráveným povzdechem jsem se vrátil do parku, pokud to nebyl jeden z herců, byl to host v kostýmu. Brati tomu existovala přísná pravidla, aby každý věděl, kdo je součástí akce a kdo ne. Během dne se děti mohly převlékat, ale dospělí nesměli mít kostým nikdy. Většina ostatních strážců v parku byla zaneprázdněna a kancelář nebyla daleko od místa, kde kamera zaznamenala jednotlivce. Rozhodl jsem se, že se o to postarám sám. Nemělo by to trvat dlouho a z této obecné části parku bych se snadno dostal do míst s větším provozem. Vysílačkou jsem požádal dispečing, aby mi do telefonu poslal kopii záznamů. Pokud už host neměl masku, mohl bych ho ještě vystupovat podle oblečení, které měl na sobě. Když jsem procházel kolem vchodu do jedné z horských drah, z křoví vystoupil herec oblečený jako bláznivý klaun. Kývil se na něj a ukázal na zelený kroužek svítící ve tmě, který se měl na krku. Obětoval kývnutí a vrátil se do křoví. Všichni zaměstnanci parku měli stejný kroužek. Byla to variace svítících tyčinek, které si mohli hosté zakoupit, pokud nechtěli, aby je v různých lekacích zónách po celém parku strašili příšery. Těmto hostům byly vydávány tyčinky oranžové a personál měl zelené. Šel jsem po cestě vinoucí se kolem horské dráhy a míjel jsem přitom skupinky hostů. Pozorně jsem si každého prohlédl, ale neviděl jsem nikoho, kdo by odpovídal tomu, co jsem viděl na záznamu z kamery. Zhruba deset minut po odchodu z kanceláře jsem dorazil na místo určení. Obchod nepatřil k těm, které byly v noci strachu otevřené. Výlohy byly tmavé a na dveřích vysel velký nápis Zavřeno. Opravdu jsem nečekal, že by tam host v kostýmu ještě byl. A on nebyl. Přesto to bylo místo, kde se dalo začít. Můj mobil zavibroval, když přijal záznam z kamery. Sešel jsem z cesty a vstoupil do dveří obchodu, abych nepřekážel davu. Vyhrabal jsem mobil z kapsy a znovu si pustil video. Všiml jsem si něčeho, čeho jsem si na poprvé nevšiml. Těsně předtím, než postava vyšla ze záběru, se mírně otočila a šla pod úhlem, který ji odváděl z hlavní cesty. Podíval jsem se směrem, kterým se vydal. V plotě byla branka, která oddělovala veřejnost od údržbářské zóny. Brána byla zavřená, ale vysací zámek ležel na betonu před ní. Zvedl jsem zámek a pozorně si ho prohlédl. Nebyl odemčený, byl rozbitý. Tohle už nebyla pouhá záležitost hosta v kostýmu. Stáhl jsem si z opasku vysílačku a zavolal na dispečing, abych si vyžádal posily. Jedním z nejdůležitějších pravidel bezpečnosti noci strachu bylo nikdy nevstupovat do potenciálně nebezpečné situace sám. Chvíli trvalo, než se někdo ozval. Mnohem déle, než mělo. Když se mi někdo konečně ozval, dozvěděl jsem se, že na druhé straně parku vypukla rvačka mezi dvěma skupinkami vysokoškoláků, Všichni buď zasahovali, nebo řešili některý z dalších menších problémů, které se tam odehrávaly. To znamenalo, že jsem se musel rozhodnout. Buď bych pokračoval v pátrání sám, což bylo v rozporu se zásadami i zdravým rozumem, nebo bych riskoval, že o narušitele přijdu a počkal bych, až budou k dispozici další členové ochranky. Za normálních okolností bych se s radostí rozhodl pro druhou možnost místo té první. Problém byl v tom, že tohle nebyly normální okolnosti. Prostor údržby, do kterého se vloupal, se nacházel přímo pod jednou z horských drah. Pokud jste ho znali, byl tento prostor dostatečně bezpečný. Pokud však ne, bylo zde několik míst, kde dráha horské dráhy klesala na úroveň země pod ní. Při rychlosti, jakou jezdila, mohla snadno zranit nebo zabít člověka, který jí stál v cestě. Existoval velmi dobrý důvod, proč se údržbové plochy jako je tato měly používat pouze v době, kdy byla atrakce odstavená. I kdyby se narušitel dokázal vyhnout tomu, aby ho atrakce srazila, co kdyby nějakým způsobem poškodil dráhu nebo ji zablokoval? To by mohlo ohrozit i hosty na atrakci. Chvíli jsem o tom uvažoval, než jsem frustrovaně zaklel a zavolal do kanceláře, aby horskou dráhu dočasně odstavili. Musel jsem jít dovnitř a prohledat prostor, abych se ujistil, že tam nikdo není a pak znovu zamknout. Byl na to taky časový limit. Ve frontě by čekalo hodně podnapílých lidí a v zájmu zaměstnanců parku, kteří atrakci obsluhovali, bylo nejlepší zajistit, aby nečekali příliš dlouho. Čekal jsem několik minut, než jsem dostal potvrzení z kanceláře, že jízda byla zastavena a že všechny vozy jsou mimo trať. Zároveň jsem sledoval, jak se zelená světla nad stanicí horské dráhy mění na červená. Gývl jsem si pro sebe, vytáhl baterku a vydal se do prostoru pro údržbu. Bylo tam podivné ticho. Venku v hlavních částech parku udržovali hosté a atrakce neustálý vysoký hluk. Oblast údržby byla oplocená což v kombinaci s vypnutou horskou dráhou stlumilo většinu kakofonie zvuků. Byl to téměř šok, když jsem si uvědomil, že slyším vlastní kroky. Chvilku jsem si na to musel zvykat. Šel jsem asi minutu nebo dvě, když jsem si všeml dalšího hluku. Byl to zvuk kovu skřípajícího o beton. Kvůli tomu, jak se ozýval, bylo těžké určit, odkud přichází. Zastavil jsem se a poslouchal, než jsem se zorientoval. Většinu plochy pod horskou dráhou tvořila spíše tvrdá zhutnělá hlína než beton. Jediná místa, odkud by zvuk mohl vycházet, byla kolem podpěrných zpěr od atrakce, což se zdálo nepravděpodobné. Nebo velká vylitá podložka, na které byly upevněny přístřežky pro údržbu. Nebylo tu mnoho světel a ta, která byla rozmístěna po celém prostoru údržby, toho moc neudělala. Byl jsem zvyklý procházet parkem v noci dlouho poté, co odešel poslední host. Spoustě lidí by to připadalo nervózňující, nebo já nevím, strašidelné ale mě to vždycky připadalo uvolňující. Tohle ale bylo jiné. S každým krokem jsem byl nervóznější a nervóznější a začal jsem se čím dál častěji obracet kolem každého stínu. Zastavil jsem a v duchu si vynadal, že se chovám jako dítě, než jsem pokračoval dál. Hluk ustal, když jsem došel ke kůlně, nahradil ho nový zvuk, tiché a téměř neslyšné kňučení. Spěchal jsem dopředu. Někdo musel být zraněný. Došel jsem ke dva metry široké mezeře mezi kůlnou, kde se prováděla většina oprav, a jednou z podpěr horské dráhy a prud se zastavil. Nedokázal jsem říct, na co se dívám. Prostor byl temný, ale dokázal jsem rozeznat jen velkou postavu stojící na vzdáleném konci, otočenou ke mně zády. Vzpomněl jsem si na baterku, kterou jsem držel v ruce a posvítil jsem si paprskem dopředu právě včas, abych viděl, jak ta osoba zvedá ruku nad hlavu. Světlo se odrazilo od něčeho kovového v ruce té osoby, jak se zhoupla dolů. Byl to silný kus armovací tyče, teď narazila do něčeho, co jsem kvůli mužově mohutnosti nemohl vidět. Kňučení náhle ustalo. Vytáhl jsem paralyzer z pouzdra. Ačkoliv ochranka v parku obvykle nenosila žádné zbraně, během akcí noci strachu se dělala výjimka. Bylo to proto, že zločiny, k nimž během těchto akcí docházelo, byly z pravidla násilnější a někdy ohrožovaly i samotnou ochranku. Identifikoval jsem se a nařídil postavě, aby se otočila a postavilo se ke mně čelem. Nastala dlouhá pauza, kdy se nic nedělo. Znovu jsem se chystal dát příkaz, když muž pomalu udělal, co jsem mu řekl. Málem jsem upustil paralizér, Muž byl vysoký, přes dva metry. Měl na sobě dlouhý černý kabát, zapnutý až ke krku. K němu černé kalhoty a černé boty. Na rukou měl rukavice a v pravé ruce držel armovací tyč, kterou jsem předtím zahlédl. Všechny tyto detaily jsem vnímal jen okrajově. Můj pohled se upíral na jeho hlavu, z bezpečnostního přenosu jsem si myslel, že má na sobě masku dýně. Nebylo tomu tak. Hlavu měl oholenou a pomalovanou oranžovým a černým make-upem. Díky němuž připomínala zvrácenou dýni. Ale jeho oči, ty tam prostě nebyly. Nevím, jak to popsat. Tam, kde měl mít oči, byly dvě tmavé prázdné plochy, kterými světlo z baterky nemohlo proniknout. Zíral jsem na něj a nechápal, na co se vlastně dívám. Jeho vzhled byl tak extrémní, že mi chvíli trvalo, než jsem si všiml krve kapající z výstuže. Mírně jsem sklopil baterku, aby se paprsek zaměřil na kov. Byly na něm přilepené kousky masa a vlasů. Jeho vzhled byl tak extrémní, že mi chvíli trvalo, než jsem si všiml krve kapající styče. Mírně jsem sklopil baterku, aby se paprsek zaměřil na kov. Byly na něm přilepené kousky masa a vlasů. Vzpomněl jsem si na umlčené kňučení a zaklonil hlavu, abych se podíval za muže. Sotva jsem rozeznával zbytky člověka na zemi. Hlava byla zohavená tak, že se na ní sotva dalo poznat, že je lidská. Muž začal postupovat směrem ke mně. S každým krokem, který udělal dopředu, jsem já udělal dva zpět. Stále jsem na něj mířil paralizérem, ale pochyboval jsem, že mi k něčemu bude. Nejenže byl ten muž mohutný, ale také byl od krku dolů silně oblečený. Sondy by měly problém se dobře spojit s tělem. Přesto jsem to musel zkusit a muselo to být dřív, než by se on dostal příliš blízko. Namířil jsem paralyzér na jeho střed těla a vystřelil. Sondy se mu zabořily do kabátu v oblasti hrudníku a začala proudit elektřina. Muž se přestal hýbat a podíval se na ně. Rukou se o ně otřel, jako by to byly mouchy, a oni se uvolnili z kabátu a s rachotem dopadli na zem. Když bylo hotovo, začal se ke mně znovu přibližovat. V ruce stále svírajíc tyč. Spěšně se mu ustoupil z cesty, když se ke mně blížil, připravený každou chvíli utéct. Ale když došel na konec malé uličky, prostě kolem mě prošel, aniž by se zastavil. Zmateně jsem na něj zíral, když procházel kolem. Z mé vysílačky se ozval výbuch statického šumu. Muž se překvapivě rychle otočil, natáhl ruku a vytáhl mi ji z opasku. Stiskl ruku a rozdrtil přístroj. Hluk ustal. Rozevřel prsty a nechal rozbité části spadnout na zem, než pokračoval v cestě. Naposledy jsem se na něj podíval a spěchal po krátké cestě k tělu na zemi. K mému překvapení byla osoba stále naživu. Nenapadlo by mě, že by někdo mohl přežít zranění, která utrpěl, ale bylo jasné, že to tak dlouho nebude. Umlácení bylo tak důkladné, že nebylo možné určit detaily jako pohlaví a věk. Byla to jen hrouda krve a masa. Ohlédl jsem se přes rameno na muže, který se otočil a zmizel za jedním z rohů. Množství síly, které tento hrůzný čin vyžadoval, bylo neuvěřitelné. Vzpomněl jsem si na jeho oči. Ty černé díry, v nichž nic nebylo a zachvěl jsem se. Pozůstatky toho člověka zemřeli o několik minut později. Nemohl jsem pro něj udělat nic jiného, než se ujistit, že nezemře sám. Jakmile byl pryč, spěchal jsem z prostoru, abych se pokusil najít vraha, ale ten už tam nebyl. S rozbitou vysílačkou jsem neměl moc na výběr, jak dál postupovat. Spěchal jsem zpátky do kanceláře a zavolal místní policii. Během několika následujících hodin jsme s mými zaměstnanci procházeli záznamy z bezpečnostních kamer, jak jen to bylo v lidských silách. Po muži nebylo ani stopy a nenašli jsme ani žádný záznam, na kterém by opouštěl prostor údržby. Když její policie pozbytek noci a do rána prohledávala, vešla na prázdno. Všichni byli ohledně faktu, jak mohl zmizet. Úplně bezradní. Kvůli tomu, co se stalo, začala místní policie každou noc, kde byl park otevřený, hlídkovat s pracovníky ostrahy. To bylo před devíti dny. Týden po první vraždě jsme muže znovu zahlédli na bezpečnostních kamerách. Tentokrát to bylo v jiné části parku. Jen kousek od jedné z atrakcí strašidelného domu. Vzal jsem sebou tři další členy ochranky a spěchal tam, ale než jsme dorazili, byl už zase pryč. Za budovou, přitisknuté k popelnici, skryté před zraky hostů, leželo další mrtvé tělo. Včera večer to byla třetí vražda. Zaměstnanci, kteří sledovali kamery, ho zpočátku neviděli, ale zohavenou mrtvolu našli na vrcholu vodopádu u jedné z vodních atrakcí. Prohlédli jsme záznamy a objevili jsme ani ne vteřinový klip, kde bylo vidět, jak muž kráčí za jednou ze skal v atrakci. Dnes v noci se jednomu z mých zaměstnanců a policistovi podařilo muže přistihnout příčinu. Za si táhl za kolotoč asi dvacetiletou ženu. Dostali se tam právě ve chvíli, kdy se jí chystal bodnout rozbitou lahví. Policista okamžitě zahájil střelbu a dvě zran zasáhly cíl. Muž se zapotácel, než padl na jedno koleno. Policista schoval zbraň zpět do pouzdra a vytáhl pouta, aby ho zatkl, zatímco ochranka vysílačkou zavolala posily a nechala zastavit atrakci. Když se přiblížili, muž se náhle postavil a chytil policistu pod krkem. Otočil se na stranu a držel ho směrem ke stále se točícímu kolotoči. Jeden z koní na kolotoči projel kolem a narazil mu do boku hlavy. Až od vchodu do parku bylo slyšet, jak hosté na kolotoči křičí. Nic z toho nezachytili kamery. Zprostředkoval mi to pracovník ochranky, který byl svědkem události. Toho nechal vrah naživu, z mě neznámého důvodu. Zastavil se však dost dlouho na to, aby ženě do hrudi zarazil zbytek rozbité láhve a pak opět zmizel v noci. Dnes je neděle, park bude příští čtyři dny zavřený. Až se ale zase vrátí v pátek, Musím věřit, že se bude zabíjet dál. Než jsem si sedl, abych tohle napsal, kontaktoval jsem generálního ředitele společnosti, které zábavní park patří. Stále se snažím zpracovat, co mi řekl. Navzdory nebezpečí, které hrozí návštěvníkům, park akci noci strachu rušit nebude. Všechno se to točí kolem dolarů a centů, víte? Pro park je to jedno z nejziskovějších období v roce a návštěvnost od začátku zabíjení skutečně stoupla. Nevím, jestli si lidé myslí, že jde jen o reklamní trik, nebo je pro ně prostě vzrušující představa, že jsou v přítomnosti skutečného sériového vraha. Ať už je to jakkoliv, policie to také neuzavře. Akce je prospěšná nejen pro park, ale i pro místní ekonomiku lidé, kteří zde ve městě rozhodují, se nechtějí vzdát své dojné krávy. Svým zaměstnancům nařídím, aby se s mužem s pomalovaným obličejem nestýkali. Zatím na nikoho z nás nezautočil, i když si myslím, že k tomu měl blízko, když jsem na něj použil paralizér. Nebudeme se mu plést do cesty a budeme doufat, že policie přítomná v parku ho dokáže zastavit. Nejsem ochoten zbytečně zahazovat životy svých lidí. Někdo slídí po nocích strachu, a nikdo z nás s tím nemůže nic dělat.